Manželství je jen pro ty, kteří mohou spolu splodit děti. A to gejové a lesby nemůžou. Manželství není jen pro ty, kteří chtějí a mohou plodit děti. Test plodnosti nebo závazek splodit děti není dnes podmínkou vstupu do manželství. Heterosexuální pár, který děti mít nemůže nebo nechce, má i tak povoleno uzavřít manželství. Některé heterosexuální páry děti adoptují, nemají vlastní biologické děti. I tak je jim povoleno vstupovat do manželství. Nevymýšlíme nic nového, žádné zvláštní výhody. Na gay a lesbické páry se budou vztahovat stejná pravidla ohledně adopcí jako na heterosexuální páry. Jsme fair. Manželství pro všechny.